Původně jsem byl taxikář. I když to zrovna moc neneslo a dělal jsem to od nevidím do nevidím, byl jsem rád, že mám aspoň nějakou práci. K prvnímu kšeftu pro Salieriho lidi jsem přišel jak slepý k houslím právě kvůli taxíku. Salieriho chlapci mě tenkrát zachránili život. Rozhodně jsem nebyl v dobrý situaci. Napadlo mě, že dělat pro něj nemusí být zase až tak marný. Takže vyhlídka na Salieriho prachy nebyla z nejhorších. Rozhodně jsem neměl co ztratit. Několik let jsem pro něj pracoval. Tak se ukáž. Posílá mě Don a asi víš proč. Myslím, že to bude klidně stačit na doživotí. Jdeme bručet, a to na pěkně dlouho. Jsme tady taková velká rodina. Paulího sama už znáš. Tady Frank je jako moje pravá ruka a stará se o právní stránku naší věci. No a tamhle za barem to je Luigi. Paulí tě později představí ještě Vincenzovi a Ralfovi. Všichni na něho budeme vzpomínat v dobrém a budeme se společně modlit za jeho spásu. Dnes máme skvělou příležitost. Gratuluju vám, hoši. Cesty páně jsou nevyspytatelné.